Dobrý den, dnes se dozvíte, jak bude za vlády SPD vypadat česká armáda a v čem je Petr Fiala naprosto otřesný. I dnes jsou to události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 28.9., čili Den české státnosti, a letos je to den speciální, jelikož hned pozítří nám Slováci u UREN ukážou, proč máme za českou státnost být rádi. No a my jdeme na krátký přehled zpráv. Za odlepení účtovala policie aktivistům 241 eur. Teď jim peníze musí vrátit. Policie v Berlíně musí vracet aktivistům peníze, které od nich vybrala na výdaje za jejich odlepování. Samozřejmě, ti policajti by měli platit jim, vždyť aktivisté blokováním dopravy zachraňují planetu před kolapsem, který přijde každou minutu, zatímco policisté, to je mafiánská sekta, kterou skrz ropné kartely platí pravděpodobně přímo Satan nebo Soros. Pokutovat by měli odteď aktivisté policisty a lepidlo by měl aktivistům proplácet stát. USA žalují Amazon. Americká federální obchodní komise podala antimonopolní žalobu na koncern Amazon, který podle nich zneužívá svou dominantní pozici na trhu proti konkurenci. To, že zaměstnanci Amazonu pracují v podmínkách, za které by se nestyděli v urgujském pracovním kempu, a pokud se příliš drží na toaletě, šéf jim na dálku skrz explozivní náhrdelník odpálí hlavu, to zatím nikomu nevadí. Alice Bendová prochází velkým smutkem, zemřel její milovaný pejsek. Pro slzy nemohu psát, uvádí herečka. Ale píše. Je to tak, další celebritu postihla další tragédie. Alice smutní, její rodina smutní, její fanoušci smutní. Jediný, komu je konečně dobře, je ten nebohý pes. Tak a pojďme na hlavní zprávu. Co jste si koupili tenhle týden? Nějaké jídlo? Ti šťastnější z vás, ti bohatší z vás, možná i nějaké tekutiny. A je to dobře. Je dobře, že šetříte, je to potřeba. Ale jsou i takoví, kteří se teď naopak rozšoupli. Třeba Česká republika. Ta si udělala radost. Česko koupí 24 amerických stíhaček F-35 páté generace. Celková cena 150 miliard korun. Promítnou se do ní i náklady na přípravu provozu nových letounů. Konečně se to domluvilo. Česká republika nakoupila 24 amerických stíhaček F-35. A to je super, protože ty jsou lepší než F-33. A to konkrétně o 2. No. Ale na co bude zrovna česká armáda potřebovat nejmodernější americké stíhačky? No přece na horší časy. My za jeden z klíčových závazků, který máme i v programovém prohlášení, považujeme zajištění bezpečnosti našich občanů a celé naší země. Možná se divíte, ale já z toho mám normálně radost. Nějaká státní bezpečnost je mi samozřejmě úplně jedno, ale když máme americké stíhačky, tak můžeme konečně natočit vlastní Top Gun! Já už to vyloženě vidím. Hrát tam bude Vojta Kotek. Házet balonem si můžou na Lipně a celé to bude o obraně Česka třeba před Maďarskem. A pak, že český filmový průmysl nemá co nabídnout. Nebo ne. Já už vím. Mladého chlapíka to chce pořád. Ale záporák vždycky tahne víc než kladěz, že jo? Takže proč do toho neposadit mladého Stropnického? A budeme mu říkat třeba Rudý baron. Pak by podle mě nemohl nikdo namítat, že to byly vyhozené peníze. Ale i když tohle všechno jsou fantastické představy, tak si na ně bohužel musíme chvilku počkat. Pokud si myslíte, že už třeba na přes rok se vám bude nad hlavou odehrávat přestřelka, tak to tak není. Úplně pravda. První letouny F-35 by měly být vyrobené v roce 2029. Všechny do Česka dorazí do roku 2035. První za 8 let. Mezitím bude mít personál čas na proškolení. Och jo, první letadla dorazí na konci desetiletí a poslední tady budou až v roce 2035. Což znamená, že ani netušíme, na co to jednou bude všechno použitý. Ale tak bude rok 2035, takže to pravděpodobně bude v té době diktátor Okamura používat na boj s imperialisty. Ale samozřejmě ne všichni byli tak nadšení. Ekonomická situace státu teď není jednoduchá a i když se ty miliardy rozprostřou do několika let, tak je to pořád spousta peněz. A protože opozice musí být opozice, tak se vydala na protest. Arogance současné vlády v dnešní den, kdy je schvalován rozpočet, kdy nemáme na důchody, kdy jsou tady tyto, řekněme, restrikce dan, tak schválí tento megaprojekt. Proti nákupu těch stíhaček je hlavně, nepřekvapivě, SPD a ANO. Pak taky pravděpodobně komunisti, ale těch už se chvíli nikdo na nic neptá. Problém má opozice pochopitelně hlavně s cenou a načasováním. Ale je zajímavé, kdo tu kritiku jede největší. Karel Havlíček. Vládní rozhodnutí o nákupu F-35 je zbrklý krok. Nikdo nespochybňuje kvalitu F-35, ale je třeba vše porovnat s finančními možnostmi, které máme. Další ukázka arogance moci. Přesně tak, arogance moci, styď se! Styď se, pěti koalice! Takhle ničit to naše krásné Česko. Puj! Kdyby tam byl Havlíček, tak ty stíhačky mohl dodat třeba Rosatom. A já rozumím tomu, že poznámka o nákladech v této těžké době je relevantní. Ale zrovna od vrcholného představitele ANO je to zvláštní poznámka, upřímně. Víte vy vůbec, v jakém stavu jste ten rozpočet předávali? Ano, mluvím k vám, ano. Přes 400 miliard. Já vím, že za něco z toho jste nemohli, ale kdybyste neposílali miliardy důchodcům, tak jsme k těm stíhačkám mohli mít třeba ještě bombardéry. A to by oni ocenili určitě víc. A kdyby pak nezačala válka, tak jsme mohli mít klidně Batmobil. Třeba. No, ale co už teď? Otázka šetření a národní ekonomiky se teď ale probírala i v jiné souvislosti, než v souvislosti se stíhačkami. Konsolidační balíček, který má pomoci stavu veřejných financí, se tady probírá už několik měsíců. O kolik se sníží výdaje, jaké klesnou dotace a tak dále a tak dále. Ne všem se ale líbí, jaké škrty zatím vláda plánuje. A nelíbí se to i lidem na celkem důležitých pozicích. Ten konsolidační balíček je výsledkem několika úrovní kompromisu. První velký kompromis byl při dosahování schody na úrovni pěti koalice. Už tam docházelo k poměrně velkému osekání. A další kompromisy jsou teď přijímány ve sněmovně. Než se dostanu k tomu, co tam říkal, tak musím prezidenta pochválit. Přijet do takového místa, jako je Blansko, a jako dárek dovést jejich první mapu Evropy, to je prostě milý. A ještě jim tam dát koně, aby si to i v Blansku dokázali dát do kontextu, za mě jednička s hvězdičkou. Ale zpátky k tomu konsolidačnímu balíčku. Co se jeho týče, prezident v podstatě řekl, že nebyl dost rozsáhlý, takže tahle opatření dost možná nebudou poslední. Konkrétně by prý 2 obtížné roky by byly lepší. Což je rada, kterou si vypůjčil pravděpodobně z pořadu Jste to, co jíte. Ale pojďme dál, protože Pavel jenom nekritizoval. Jasně, nebylo to dost tvrdé, ale v podstatě to chápe. Pro mě bude zásadní, jestli ten balíček bude sociálně únosný a jestli povede v maximální možné míře k nějaké konsolidaci. Ale na to si ještě počkejme. To všechno zní relativně rozumně, ale zrovna tady se Petr Pavel přepočítal. Zapomněl totiž, kdo je opravdový alfasamec české politiky. Rychlejší konsolidace by více dopadla na lidi a omezila investice, řekl Fiala. Přesně, nadej mu to! On to teda řekl víceméně jako faktickou poznámku. Ale stejně je zajímavé sledovat tyhle ty minipůtky mezi prezidentem a premiérem. Není to tak dlouho, co se oba kritizovali kvůli penzijní reformě. Tehdy se Pavel o pár hodin opozdil s podpisem, protože s tím úplně nesouhlasil, nebo co. A Fiala mu to celkem dal sežrat. On se totiž Fiala v poslední době z nějakého důvodu nebojí obout doleckoho. Green Deal je tu 4 roky, k inovacím nenasměřoval. Stěžuje si Fiala. Ano, Fiala se pouští i do Green Dealu, který podle něj k inovacím nenasměroval. Nebo, jak to nazývá Jarda Bašta? Tady je vidět, že prostě Green Deal je utopie. A nejenom, že si Fiala postěžoval na Green Deal, on to udělal na schůzce s Uršulou von der Leyenovou, tedy předsedkyní Evropské komise, což je organizace, která ten plán prosazuje asi nejvíc. A jenom tak mimochodem, já vím, že ti dva jsou v podstatě kámoši, ale pak teda nevím, proč, když se potkají, tak vypadají, jako by ožili 2 roboti. Ale jestli jsem za něco webu iDnes fakt vděčný, tak za to, že z něčeho jako je obětí, udělali slow motion. Hele, tohle by mělo viset někde v galerii. Tady si někdo v redakci zaplatil Adobe Premiéru a chce to všem ukázat. A jestli něco chce ukázat Fiala, tak to, že je lídr. Odklepl stíhačky, staví se prezidentovi. Jestli v tomhle bude pokračovat, tak si klidně dovedu představit, že ty volby ANO vyhraje třeba jenom o 20%. Takže dobrá práce. A máme tady komentáři. To je dobrá znělka, že jo? To bychom měli dělat. Komentárium je, nemusím vysvětlovat, rubrika, kde my řešíme vaše komentáře. Milan Vodička píše, není to moc, je nejlepší hláška. Děkuju. Děkuju. Občas to je moc, ale my děláme, že není, takže děkujem. Dáme to na trička jednou, až budeme dělat trička. Slibuju, že to na těch tričkách bude. Epic Gamer Lulf píše, to je vždycky takový reality check, že je z toho moje deprese ještě horší, tyhle videa. No, moje deprese je blbá z toho, že z toho se píše z toho, protože z koho, z čeho. Nejdřív z, pak se, to je jedna z mála věcí, které si z češtiny pamatuju. Ale neboj, bude to zase veselý. Zase přijde Babiš a bude legrace, že se všichni budeme popadat za bříška. Já teda určitě. Čiže já bříško mám. Takže se budu mít za co popadat. Javrsk píše, prosím za všechny pomalejší, Luďku. Nechávejte na obrazovce ty bílé obdélníčky s texty trochu déle. Nestíhám je přečíst skoro nikdy, ne, fakt umím číst. Ale prostě než stihnu zaostřit, jsou zmenšené za vámi, no a než znovu stihnu zaostřit, jsou v... Jinak pořád je skvělý, díky. Tak asi budeme muset ty... Já ti říkám, budeme je číst. Budeme je prostě číst. Pro lidi tady, jako je Javrsk, je prostě budeme číst. Všechny. Budeme je prostě číst. Jo? Prostě budeme číst. I když tam bude napsáno nečíst, tak je budeme číst. Prostě budeme číst všechno. Aby tady Javrsk to mohl přečíst. Tak to přečteme za něj. Pak už to nebude moc číst. Takže tenhle pořad se bude jmenovat My čteme věci, aby vy už jste nemuseli. To je dobrý, že jo? Já mám svý chvilky. Tak jo, to je všechno. Mějte se hezky, tady máte YouTubeový videa, naše další. Máte jich tady spoustu, všechny je můžete přechroupat. Tady nás můžete odebírat, tady si můžete dát zvoneček, abyste věděli, kdy vydáme další díl. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.